hodně to lidi kupovali, jenomže oni pak už ty ženský, který to tam dělali, šli do důchodu a ty noví, co po nich nastoupili, tak si řekli, že se na to můžou vykašlat, aby se s tím patlali. Ale byl výborný ten sýr a ten váš taky výborný. Vůbec, no, budu, určitě. Vůbec žádná chozina z toho není cítit. No. Samozřejmě čím je starší, tak tam se to ta chozina rozloží, ale to on se to takový principem, co se to dělá. Tak když bude v těch 4 stupních, tak jako tam ty může být jako hrozně dlouho, čím díl, tím líp. Bude to tam taky cítit být někde. Ale v té účině a takhle v těch mazacích, jo. Výborný. No, ona tady chvilku počká, půjdeme sedlet za chviličku, že mají přijít ten Daneček s tím Tomáškem, tak pro ně nasedláme a po nich